Ahoj, jsem Jakub Wagner, vítám vás na rybařeny. Kurva, nemůžu si vybrat nějaký háček. Takže důležitá je návnada. To smrdí jak hovno. To smrdí jak blitky. To smrdí jak kytky. Kurva! Ty vole, to je co za tutti frutti prutti? Na ty seru! To je přesně tutti frutti prutti pro mne! Jdeme na to! Kurva, tak doufám, že to teďka chytne rychle. Nemám čas, mám hlad! Dělej žaber! Dělej žaber už! Kurva, jak si ryba! Výborná! Ty vole, chytl jsem úplný hovno! Dáme jinou návnadu! Svíne, pojď sem, budeš návnada! Ty svíne, jestli mi nezabereš, tak normálně sebe udělám file! Kurva, prase, funguje! No nečum na mě, podej mi ten náběrák, ty planktone, staž se! Dělej! Kurva! Ty vole, maký plankton, ty vole, mám ti nějak pomoct, moment! Ty vole, minul jsem, kurva! Kurva, co to je za nesmrtelná ryba, ty vole, aj zabiju! Ty vole, nesmrtelná zhulí ryba, já si zabiju, ty svině! A je to vyřešený. Planktone, máš chuť na ryba? Ano, mám moc. Hovno ryba, bum, teď mě svezeš za tý lodka, dělej ty otroku. To je fíhlet, to je pohodička, rybařený, ryby miluju. Co tam jde, chlap, nečo na mě, je mi to jedno. Ty vole, mrtví sloni v jezero, Greta by neměla radost. Ty vole, je mi toho slona líto, ukončím jeho trápení. Makej, delej, tvoje mama ty nemá ráda, delej, tvůj táta ty nenávidí. Co na mě čumíš, nečum a fesluj, fesluj, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.